Já vás vítám u svého dalšího videa a dneska jsme se rozhodli s Lišákem, že si vyměníme naše jídelníčky. Takže já teď celý den budu jíst jako ty. A Lišák je sportovec, trénuje, cvičí, takže tím, že má hrozně velký výdej, tak má i děsně velký příjem a podle mě klidně jako dvakrát víc než já. Já si myslím, ne-li víc. Já takže... Jako reálně, nedal jsem ti tolik jídla, byly období, kde jsem třeba jedl ještě mnohem víc a dal jsem ti tolik, kolik teďka opravdu jim. Takže není to nic hroznýho, protože teď v téhle době se nedá tak moc cvičit, takže si myslím, že to zvládnu. Nemyslím si, že to zvládneš, ale myslím si, že to nebude tak hrozný. Já jim hodně. No tak jako jestli to dáš, tak by můžeš vymyslet nějaký trest, protože reálně si myslím, že to celý nesníš. To jsou takový dva tvoje dny podle mě. OK. No, že druhá část je ještě u mě. OK. OK. OK, lidi, je to všechno OK. Ale druhou část videa najdete na Lišákově kanále, kde zase Lišák jí moje jídla a my už jdeme rovno snídat, protože mám děsný hlad. Yes. Takže doufám, že to bude velká porce. Myslím si, že spojení mám hlad, říkám dneska úplně naposled. Ale uvidíme, no. Uvidíme. Většina první jídla budou klasický fitnessácký vajíčka, a pokud se mi podaří zapnout tohle ta věc. Jakoby ty složitost. Vypadáš, jako kdybys byl v kuchyni poprvý v životě. Tak v tvý kuchyni jsem poprvý v životě. Každopádně vajíčka, jak vám určitě Míša řekne, jsou primárně zdrojem kvalitních. Bílkovin. Ano, ale taky. Aminokysel. No, jakoby aminokyseliny jsou bílkoviny, ale omega taky je tam... Omega 3 mastných kyselin. Je to jakoby zdroj tuku. Tak jaký jsi měl den, Lišáku? Vzhledem k tomu, že je ráno, tak nevím, co to mám říct. Kolik ty takhle normálně jíš ráno? Mám normálně dvě vajíčka, nebo jedno, a jeden plátek žitného chleba. Hele, jakoby ten žitný chleba je prima, ale prostě mě nechutná. No tohle to je víceméně snídaně, pár snídaní, který mám, buď tohle, anebo si dávám klasickou ovesnou takovou kaši. Počkej, to jsou 4 nebo 5? S proteinem. 5? To máš dohromady nějakých 550 kalorií s těma toustama. Ale vypadá to docela malince. Ty máš totiž hrozně malý vajíčka. Ty máš nějaký... Jo, mám S-kový. S-kový, a když já většinou kupuju L-kový, ty jsou třeba takhle velký. K tomu tady máme 4 klasický toasty. Lidi se často pletou tohleto bílý pečivo s tím tmavým, protože si myslí, že to tmavý je celozrný. Ale to je jenom nabarvený. To tmavý je jenom, jo, to tmavý je jenom nabarvený. Já ho třeba nemám rád, mě nechutná, mám tohleto mnohem radši. Pokud máte denně nějaký výdej a víte, co jíte, tak je úplně v pohodě, že si dáte i bílý pečivo. Takže, tohleto je Míši snídaně, máš tady ode mě 5 vajíček a 4 toasty. Dobrou chuť. Děkuju. Tady jdu rovno zhodnotit tvoje vařící schopnosti. No, už vidím, že se trochu suší. Mohly být na té pánvice. Že jo? Ne, ale je to fakt dobrý. Ale se trošku suší, no. Tak, uvidíme se za hodinku a půl, až tady Míša dojí mojí snídaní. Já si myslím, že já jako holka to potřebuji mít podle mě takový vláček. Tak si to můžeš namazat třeba lučinou. Já s ním vždycky snad jako všechno, co se přede mě položí. Jo, takhle, jakože s ním všechno, co před sebou máš. Jo. Ale tohle to je pro tebe hrozně moc, podle mě bys byla unavená. Jakože já si myslím, že tohle to by byl i můj oběd dohromady. No jasně, no. Jako podle mě to sníš, ale dejme tomu za 2 hodiny. No tak to ne. Další velký jídlo budeš mít. To podle mě bude už větší problém. No to už si nechce. Do papa. Já, jako tohle to budu jíst, fuj. Teď máš reálně tak 2 hodinky, než přijde oběd. Gratuluju, první jídlo se zvládla na 75%. A uvidíme se u druhýho. Jsi strašně plná. A to není všechno. Vzhledem k tomu, že jsi koupila 5 vajíček, tak zadarmo dostáváš BioGreens Mix, což je strašně dobrá věc, jsou to super potraviny. Je to mladá pšenice, zelený ječmen, moringa, baobab, stévě, špenát, zázvor, máta, spirulina, chlorela, mača, zelený čaj, kamu a kokain. Máš tam miliony minerálů, vitamínů a tak dále. Prosím. Není to dobrý, jako chuťově to prostě není dobrý, no. Neřekla bych ale o tom, že je to nějaký hnusný. Já se to třeba ráno dávám, protože já třetinu, nebo se snažím do dopoledních hodin. Mě tam vadí tak ta máta, že mě to pak jako špatně. No. Mě z věcí, kde hodně máte špatně. Hmm. Teďka si do sebe dostala 584 kalorií, což znamená, že dejme tomu, to je třeba třetina tvýho příjmu. Hmm. Takže kdyby jsem měla 3 jídla, takový jídla, tak ti to stačí. No, takže je všechno a uvidíme se zase u další jídla. Podle mě je to teď třeba 30 minut od toho, co jsem jako do sebe dala tu snídani. Tak zpočátku jsem byla fakt v podě, ale teď jsem extrémně unavená, protože to byla asi větší porce, než bych si normálně dala. A spíš mi to jídlo tu energii vzalo, než dalo. Mě třeba děsí to, že každou chvilku budu mít Lišáku ještě nějaký mini snack, a to je taková oběd, pak další snack, večeře, další snack. A počkej, ne, ty budeš mít snack, oběd, snack.
večeři a snack. Jako já hodně snackuju taky, ale nemám tak velký porce, tak když se to takhle vyváží v průběhu dne, tak je to v pohodě. Já jsem člověk, co miluje snacky, já mám ráda takový ty věci na zobání. Tak máme tady snack, je to asi hodinku od toho, co Míša jedla, což většinou už začíná mít hlad. A abych vydržel do oběda bez problému, tak si tady dáme tohle to proteinové mlíčko. A plus si tady dáme ještě flapjacka, který je strašně sladký, kaloricky obsáhlej. Má jakých 450 kalorií na tohleto, což je ekvivalent. Vímte si, že Míša normálně snídá snídaní, která má 250 kalorií zhruba, a tohle má 400 samotný. Když se k tomu přidá tohleto, což má nějakých 154, tak to máme 550 kalorií jenom v tomhleto. Takže to máš sváčů, což pro tebe podle mě klidně bude oběd, jakoby kaloricky. A oběd bude třeba za 2 hodiny. Kterou dobu chuť? Ono je taky rychlý, víš, že prostě nemáš čas. Já většinou vypadnu z domu ráno, když není karanténa. A tohle si dám jenom takový jako rychlý jídlo, aby mě to nějak nezdržovalo. A třeba tohle mi fakt chutná. To je prostě jaký mlíčko. Sladký. Jo, je to hodně sladký, ale... Ale tohle to je právě dobrý, že, když máš třeba chuť na sladký, tak si to dáš, dostaneš do sebe bílkoviny a zároveň je tam jenom 5,4 gramu cukru, že to jako není tak moc, když si třeba dáš, by si dala čokoládu, nebo něco takového. Tohle to mi ale třeba děsně nechutná. Proč? Protože je to děsně takový sladký, je to sladoučký, slizký. No. Jak slizký, když to je suchý, jak trout. Jak trout? Já to slizký, jo. To je kokos s čokoládou, to je úplně, to mám hrozně rád. Já myslím, že mi to stačí. Necit? Ne, já to zvládnu. To nezvládneš celý. Jakoby vem si, že máš za třeba hodinku a půl budeš mít oběd. No nic, já tě nechám si to dojíst, až budeš hotová. Já si dopustím nějaký film nebo něco. Mně normálně dochází slova, protože moje tělo se teď soustředí jenom na trávení. Já teď nemůžu, mě to ani nemyslí. Hotovo, už jsem to dojedla. Jdeme se teď lehce projít. Jdeme se projít, nebo jdeme už pro další oběd? No, já bych zajel tam a tam se můžu někde projít. Ok. Procházka mi bodne. Hlavně jsem venku třeba po 3 dnech. Jsem v životě nebyla tak dlouho doma vždycky, jak je teď druhý lockdown. No ale co se dá dělat, bezpečí má být na prvním místě. Jsme na Andělu, já mám pro Míšu připravený oběd, ale... A Míša má pro Lišáka taky připravený oběd. Tak teď jdeme tobě vzít asi první, jelikož Lišák možná trošinku hladový, a jdeme mu vzít salát. A můžeme se najíst asi společně. Já doufám, že se aspoň teďka trošku najím. Salaterie je zavřená, tak musíme vzít polotovar a dokonce se slevou, takže... Šetří ty... Já bych si normálně vzala tenhle. Jo, ale to je docela jako legit. Jo, jsme tady. Tohle je většinou pro mě takový to-go jídlo, když jsem někde venku, protože za prvý není to úplný shit, je tam zelenina, jsou tam bílkoviny a je to dobrý. Takže tohle to jim docela často a dávám si velký hovězí burrito. Komplexní, sacharidy, bílkoviny, tuky, všechno. Jsem si jistý, že Míš... Ano, chci. Ty mi chceš dávat vidličku, která spadla na zem. No. Takhle by mě má rád. Aha. Nejde chceš? To já s tím mám dělat. Počkej, taky podrž a uvidíš. To přesně dělají třeba 5letý děti jako... Já tě neslyším, halo? Halo? Nějaký signál? Tyhle vtipy skončily, když jsem byla já v první třídě. Jsem mě ptala, jestli chci guacamole navíc. Já nechci už nic radši. Ha? Potěžkej si to. Co? Jakože reálně, to má třeba 700 gramů. To je strašně těžký. Takže když to sníš, tak jsi o 700 gramů těžší. A když tomu vypiješ tohle, tak přibereš kilo. Ještě, že nemám doma váhu. Kámo, já tady mám tu trávu. Já tě zabiju. Budeš štipná, nebo jsem mám říct sluchátka? Byl si naše sluchátka. Ty jsi neměl vtipnou kaši dneska? Hele, ne, jsem měl vtipný, trapný vajíčka, protože byly od tebe. Hele, každopád jsme tady... parku. Je mi zima a jdu si dát trávu. Tak bych shrnul dnešní den ještě ve slevě. Hej, ona je tak cheap. Ona mi koupí trávu ve slevě, ona s prošlým nějakým tuňákem nebo co to je. To je losos. A já jí koupím prostě nabitý burrito. Ty jsi za mě utratila, to je moje účtenka, 103,20. Míša má, jenom bych chtěl upozornit, 500 000 odběratelů. Já jsem za Míšu dal 217 korun, protože prostě ale, to s nimi jsem dobře. Ale ráda bych řekla, že to burrito stalo. Takže, 140, takže, teďka se jdeme najíst. Kam jsi to šála? To se vytáhla, kam jsi to šála? Teď jsi hodně jako chlap. Dobro, jo, ale je to dobrý. Myslím, že to je dobrý. Ale je to hrozně studený. Já potřebuju na chvilku pauzu. Takže dvakrát kousla.
Ty krása. Dost dobrý, zvládl jsi to na rozdíl ode mě, ale zvládla jsem to až posaď, ale s pomocí ještě. Pan kameraman tady, zdravíme. Tak... Tohle to bylo easy. Upřímně jsem čekal, že budeš jíst mnohem míň než to. Já, že mám v sobě třeba 1800. To ne, to nemáš. Když bych jako to dojedla celý. No tak to asi jo. Tak bych měla 1800. A to je, jíš zhruba? Ale to je třeba 2,5hodinový okno. 1800 mám za celý den a ne za 2 hodiny, no. Tak my jsme dorazili do Hanoje, což je moje oblíbená vietnamská restaurace, protože jsem si pro Míšu k večeři připravil bún bò nam bò. Dejme tomu, ale mně přišlo vtipný takový ten fakt, že já jsem pro tebe měla připravenou vietnamskou večeři, protože to je něco, co já fakt jako večeřím. A ty taky. Ale já to jim fakt často, protože třeba na rozdíl od Číny, ano. Tak ten Vietnam není tak mastný. Jo, a je to prostě, bonambo je prostě top, jakoby to je fakt jídlo, který můžu jíst každý den klidně a nepřejí se mi. No takže si dáme dát bún bò nam bò. Jo. A vzhledem k tomu, že oba dva máme stejné jídlo, tak si jdeme střihnout, kdo to zaplatí. No a já vám řeknu tajemství. Jo, já jsem nikdy v životě neprodal kámenušky papír, ale nikdy v životě. Kámenušky papír. Já jsem zabít. Je 3:30, což většinou bývá moje předtréninkové jídlo. A to v dnešním případě bude čokoládová proteinová kaše s tímhletím mlíkem, protože Míša nemůže žádný jiný. A k tomu tam dáme ještě na dochucení banán. Výhoda týhletý kaše je, že už je to rovnou smíchaný s proteinem. Vidíš, jim otvírá, ti nedávám starý věci. Jako ty mě. A zlevněný věci. Nebo zlevněný věci, já ti dávám všechno poctivě. Výhoda toho je, že už je to smíchaný s proteinem a je to rozdrcený ty vločky. Není divný, že to bude studený? Takže, hele, já to mám rád studený, okay. Nevím, ale můžeš se to pohřát, jestli chceš. Dáme 100 gramů, což bývá kolem 3 odměrek. 1, 2, tohle je nejrychlejší prostě způsob svačiny, kdy do sebe dostanete fakt všechno, co je potřeba. 96, 108 přežiješ. Ok, dáme hej, jenom trošičku mlíka, protože ve chvíli, kdy ho tam dáš moc, tak se ti z toho stane taková nekontrolovatelná, nechutná věc. To je docela lifehack, víš co, když nestíháš. Kámo, tohle je můj to-go věc, vždycky, tyhle. To je fakt jako dobrý, že fakt... A máš ovesnou kaši, prostě ono je skvělý, jak je to rozebletý. Ale třeba za 30 sekund. No, přesně. A máš plnohodnotný bílkoviny, protože je tam syrovátkový protein. Máš komplexní sacharidy z vloček, vidíš? Ano. Takže tady máš jídlo, předtréninkový jídlo, hodně sacharidů, nějaký bílkoviny. To je super, že mám tady spoustu jako předtréninkových jídel, když nejdu na trénink. Máš jedno předtréninkový jídlo, pak ti čeká až večeře a pak ti čeká až před, ještě jedno jídlo před spaním. To je hodně sladký. Je to sladký, no? Jako... Hodně sladký. Já mám rád sladký, ale přitom tam není tolik cukru, jakože jednoduchýho cukru. Na 100 gramů tam máš 4 gramy. No, jaká je energetická hodnota tohle? Na 100 gramů banán má kolem 105 kalorií a tohleto, co samotná tata má kolem, ta kaše kolem 400. Plus k tomu nějaký teda to mlíko, ale toho je tam hrozně málo, že dejme tomu třeba 430, takže 530 kalorií tam máš. Teď tady máme k večeři. Bún bò nam bò. Normálně bychom se to uvařili, ale jelikož je doba těžká, tak jsme se rozhodli podpořit biznis místních podniků a podpořili jsme tvoje oblíbené Hanoj na Puškyňáku. Rozhodně bych si to neuvařil, v životě bych si to neuvařil, ale... Já jo. No protože Míša dokonce napsala jakou, ty jsi napsala vietnamskou kuchařku. Ano, takže, už je vyprodaná. Ale to je super, v životě jsem od ní nic neznal, neviděl. V životě jsme neuvařila žádný vietnamský jídlo. Vybrali jsme stejné jídlo, jak jsme říkali, takže to je docela mám radost z Míšiný strany, za to, že mi vybrala pořádnou večeři, protože tohle teda docela často je. A chceš k tomu rybí omáčku? Jo, určitě. Je to super zase zdroj bílkovin, je tady prostě hovězí maso, jsou tady rýžové nudle, jsou tady arašídy a je tady zelenina, nějaká vláknina. Takže tohle to je fakt úplně top jídlo, co můžete jíst. Ale jako je to fakt kvalitní jídlo. No, rozhodně lepší, než byste šli třeba na Mekáči nebo takhle nutričně. No a během toho Míša dal na Instagram nějaký okýnko na otázky, takže aby jsme tady jenom tupě nejedli, tak si zapovíme nějaký otázky. Tohle je asi moje, jakože tohle patří mezi moje top 5 nejoblíbenějších jídel. Až takhle, no. A co bys dal jako? Burgery, tohle, sushi, pizzu. Špagety. Nevím, patří, to mě nenapadá nic. Ok, první otázka. Naučil tě toho hodně lišák? Ne. Já si dělám srandu, já si myslím, že díky tomu jsem měla takový jako první krok k nějakému, řekla bych klidně i glow upu, protože jsem po dlouhé době schodila nějaký kila, o který jsem se třeba snažila, ale jako hrozně zdravou cestou, jenom jako na základě prostě kalorického deficitu a to, že jsem se naučila správně jako cvičit, protože jako holka jsem se hrozně dlouho vyhýbala silovým tréninkům a pak jsem zjistila, že vlastně
naopak se není čeho bát. Je dobrý to prostě kombinovat. I když jste holky, tak je super kombinovat ten silový trénink s nějakýma dalšíma sportama. Což vlastně Míša teďka dělá, že? Mm-hmm. To je poprvé, co mě pochválila, takže... To není velký den. Jak jste se poznali? Říkali jsme to někdy? No. Nikdy jsme to neříkali, veď? No, já smu nevím. Seznámili jsme se tak, při první březnový karanténě jsme šli ven cvičit, protože byly zavřený fitka a mě vytáhl ven náš společný kamarád Kajenzi, Kajlo. A tak jsme se seznámili, od té doby se bavíme my všichni. A přesto, že Míša točí na YouTube už prostě nevím, hrozně dlouho, tak točíme úplně jakoby odlišný, podle mě úplně odlišný YouTubeový svět. Ano, a máme tam úplně dvě naprosto rozličný jako... Jakoby skupiny, no, jako komunity. Ne, vůbec, jako neznal jsem tě, že jo, z YouTube, logicky ty mě už vůbec ne, protože jsem malý YouTuber. A dneska na mě hrozně hodná. A šli jsme cvičit. A pamatuju si, že jsme jeli trénink nohou. A já jsem mi říkal, no tak prostě dáme nějaký trénink a ji tady odvařím na nohy, ne? Teďka Skyline jsme byli úplně hotový, ale úplně ale hotový. Ale třeba už v půlce. No, prostě nějaká brutální série. Míša to docvičila, tu sérii. Opět, hej, tak já se dám ještě jednu s váma. A opět. Jak snížit procento tuku z břicha? Jak jste skvělý. Myslím si, že nejde cíleně snížit jako tuk na konkrétní partii těla, musí snížit celý celkově, tuk. Přesně. Jako... To je častá otázka, že lidi si vyberou jednu partii, z kterých chtějí schodit, a tě to zadek. A třeba začnou cvičit jenom to dané tělo, že? Jo, taky. Vždycky nejdůležitější je kalorický deficit. To znamená, že tvůj energetický výdej, to, co přes den vydáš, tu energii, kterou spálíš, musí být větší než to, co přijmeš. O málo, ne o moc. Jo. Nemůžeš třeba jíst jenom 500 kalorií, ale jelikož když třeba spálíš 2000 kalorií, tak je třeba 1900 nebo 1800 kalorií, jo, se správným rozložením makrohydrátů, bílkoviny, sacharidy a tuky. Pokud toto dodržíš, tak tělo se sáhne do zásob, ale nedokážeš určit, odkud to půjde jako první. Jo, vždycky každý člověk to má jinak. Někomu jde první břicho a poslední nohy, někomu jde první zadek, jo, je to hrozně individuální. Takže nedá se cílit redukce tuku. Nejlepší, co můžeš dělat, je cvičit, správně jíst a prostě vydržet a nechtít všechno hned. Děkujeme za odpověď. Díky moc. My to jdeme dojíst. Tak čau zatím. To nejde pořádný jídlo. Tak já máme asi hodinku a půl po večeři. To neříkej mi, že tady ještě a je tady poslední, něco. Úplně poslední věc, což je micerální kasein. Víš, co je micerální kasein? Zkus se typnout. Tak počkej, kasein je normálně jako z mléčnýho. No. Takže to bude. Je to sacharidák, je to protein, je to... No tak to je protein, je, jo. Super, je to protein, je to micerální kasein. Je dobrý v tom, že vlastně kasein je takzvaná dlouhá bílkovina, která se pozvolně uvolňuje v průběhu, dejme tomu, až 7 hodin. Jaký je rozdíl mezi klasickým proteinem a tímhle? To je právě ono. Klasický protein se vstřebá rychleji. Tohle to má víc, je více složkový a vstřebává se ti to, dejme tomu, až třeba 7 hodin. Aha, jo, takže to je vlastně dobrý předspaním. Zasytí tě to na celou tu noc. Jako, ale pokud máte jenom klasický protein, tohle je jenom taková věc navíc. Jo? Pokud máte klasický protein, tak můžete dát i klasický protein. Teď je to ale jedno na večer. Takže poslední, co dávám, je 10 gramů bílkovin. A to dáváš do toho? 10 gramů micerálního kaseinu a lžičku arašídového másla. Ne, to si rovnou do pusy. Tak já se dám. Dej si kolik chceš, už si dneska snědla, stejně snědla jídla na dva dny. A to už je všechno. Takže máš necelých 200 gramů bílkovin, 350 sacharidů a 400. Má to takovou texturu jak krupicová kaše. Ten micerální kasein je takovýhle. Je to není to špatný, ale protein mi chutná víc. Jo. Tak jsi to zvládla? To máš 3000 kalorií. Krás. Takový lehký bulk, clean bulk, pro Míšu by to bylo dirty bulk, to znamená, kdyby tohle to jedla reálně každý den, tak jak bych vypadala? No, ne takhle, jako přibrala bys určitě, přibrala bys hodně do tuku. No, ale máš hlad? Mně se líbí, že jíš dobře, že nejíš blbosti, protože většinou mý jiní muští kamarádi, od rána do večera mekáč, pak se dají kajavko, já se taky pak se dají chipsy. Neříkám, že si to nedáváš a já neříkám, že já to sama nedávám, já se to dávám. Řekla bych teď dost často, ale že víš, co přijímáš a to je hrozně důležitý. Tak, tohle to už je konec dnešního videa. Já moc děkuju tady panu Lišákovi za jeho asistenci a jeho jídelníček. Já jsem teda plně najezená, jsem vlastně i jako dost spokojená, protože hladová žena rovná se spokojená žena, ale... Hladová žena rovná se spokojená žena. To bych si dovolil, kámo, trošku nesouhlasit. Už jsem jich pár viděl. Víš teda naopak, protože podle mě mluvím z toho, že jsem až moc plná. Víš, jak se říká, mluvíš z hladu, tak já mám... To máš úplně naopak. Já mluvím z přeplnění. Když bych měla ohodnotit tvůj jídelníček třeba na stupnici 1 až 10, dala bych ti klidně jako 10, protože se mi fakt líbí způsob, kterým se stravuješ. A ty jídla jsou fakt chuťově dobrý, není to fakt jako nic špatného, jenom je to na mě až moc velké množství,
ale ve výsledku to bylo hrozně dobré. Ale ani to není tak moc healthy, jakože by to bylo strašně třeba suchý kuře z rejží, víš? Jo, což bych klidně u spousty fitnessáků očekávala, že máš kuře, suchou rýži, pár kousků zeleniny. Jasně, podle mě tak si spousta lidí představuje fitness jídlo, ale o tom to vůbec není. Ono, co to dá udělat fakt i normálně. Jsme hrozně moc rádi, že jste tohle video dokoukali do konce a... Díky, že jsi vzala do videa dneska. Už seš se mnou až moc dlouho. Je hrozně milá, ale já souhlasím. Čau.